Já jsem zapomněl tvoří. Ping, ping. Jo, mít tu obrovskou motivaci, jo. Pro mě známky, já je prostě chci a jdu za nima. Prostě najít, je to vždycky rozhodnutí, jo. My jsme vlastně, kdyby jsme neměli tady tuhle společnost, tak žijeme život a jdeme tak, jak to má být. Prostě nepochybujeme, jo, a jdeme si za tím, protože cítíme, všichni v nás rozeznají náš talent a my rozeznáme talent v každém taky. Protože dělá přesně to, co má. Vůbec nic ho neodrazuje. Ale jestli chceme následovat prostě ten osud toho dění se správných věcí, jo, nebo takhle, jo, jakoby ten pistolář, jak říkám, jo, že si to prostě všimneš a prostě to tvoří ty malinké události, které nás vždycky otočily tím správným směrem, že to všechno míří tam, že stačí se prostě jenom sklidnit a přestat poslouchat ten hlas prvního osudu a začít poslouchat ten druhý. Že my jsme někde předtím a jelikož někteří lidi třeba jedou normálně čistě podle osudu toho špatného, ale ti, kteří začnou s tím osobním rozvojem, začnou na sobě makat, začnou poslouchat ten druhý hlas, mají možnost se ve větším a větším procentu případů rozhodnout pro to, co cítí, než pro to, co je rozumné. Já začnu stále vyhrávat. Je to kormidlo k tomu osudu, toho osobního rozvoje, toho základu našeho života, tomu prostě, proč jsme tady, si to začne otáčet tím směrem, kde máš, nakonec vyhraješ a půjdeš podle toho osudu. Toho, co ti bylo předurčeno, a to je přesně to dobré, co je tady pro tebe. Tohle je ten obraz a jaké je mé volání. Prostě najít ten hlas uvnitř, ten, který se cítíš správně. Prostě vybudovat si ten šestý smysl. Jo? Zahodit strach, zahodit úzkost, zahodit to bouchání srdce, jo? Které je třeba, aby se napumpoval v takových situacích, aby překonal ty strachy. Jo? A neříkat si, už nemám čas, já musím honem tohle, protože když budeme tohle, tak zítra to bude blbý, ježiš, moc přepřemýšlím a nevidím skrz tady to, co se ti dostane do hlavy, jo? Ty všechny emoce, nevidíš zatím to slabý houkání, kde je prostě ta tvoje podstata, která na tebe neřve. Která na tebe mluví přátelsky, není to tady to ego, tady to uvnitř, že to ježišmarja, když se stane tady tohle, nebo já, že jo, a s tím mluví ten malinký ten pásek, prosím tě, udělej to. Vždyť je to jasný. To je pro tebe to nejlepší. A tam jenom dělá bla, nemám si co bych ti řekl, ale budu tady řvát, protože musím být mamem. A to za ním. Udělej to. Je to pravý. A ty musíš poslouchat mezi tím řevem těch věcí, co nám lidi vložili do hlavy. Musíš poslouchat tu chvíli, kdy si kurva, co to tam je. To je, co říká, ano, a dostáváš ústřižky. Ústřižky té pravdy. Co, mám? Jo, na 40% jsem slyšel ano, nejsem si ještě tak jistý. Jo, budeš slyšet víc a budeš zkoušet. A je to s každou bundou, co si chceš koupit, s každým tričkem, s každým pitím, s čímkoliv to je, prostě to rozhodnutí, jestli je to pro mě to pravé, nebo že to kupuji jenom proto, že mi někdo řekl, že to takhle je správně. Tohle je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Z mé strany vše. Navrhuji otevřenou diskuzi nad tímto tématem, který jsem právě popsal, podle zadání příkladu. A poprosím svého brášku Skáje, neboli Skýho, aby řekl, co všechno pochopil, co právě viděl, když já jsem tady tohleto řekl, nejen svůj názor, něco, co cítím uvnitř, ale vlastně i zadání příkladu, který zní svobodná vůle. Co jsi viděl, bro? Bro, co když já jsem surfař? Já jsem v životě nesurfoval, ale prostě cítím tam tu vnitřní lásku někde k tomu. V životě jsem to nedělal. Miluju moře, tím, že naprosto zbožňuju moře. Ale teda rozumím, že někdo jako ze střední Evropy jako asi nemůže být přece surfař, ne? Jako ze střední Evropě nemůže být surfař. Jo? A tady víš, že moře je hrozně daleko, jo? Moře pojedeš jednou za 2, za 3 roky uvidíš moře. A přitom mě to tak jako by strašně naplňuje být u moře prostě, že to bylo to
byl vždycky takový můj sen, který se vždycky ale dával do pozadí, jo, jakoby, už jít u moře, ty se člověk, mě je tak dobře u moře, bro, tak strašně dobře u moře a zároveň vím, že se bojím tyhle žraloků, jak se může surfař bát žraloků, jak můžeš milovat surfování a bát se žraloků, jak můžeš tam mít ten strach v tom, jo. Ty máš ho tam daný z toho, že jsi viděl Čelisti a další všechny ostatní filmy a to ti vybudovalo. To je to, že člověk se jakoby bojí těch míst a těch věcí ze své přirozenosti. Jako o tom jsem přesvědčen, že ze své přirozenosti člověk bojí toho, co neví. A ty nevíš, co je jakoby v tom oceánu. A nestojíš tam pevně na zemi, takže je to takové slabé místo. Jo? Když do toho slabého místa ti nějaký dobrý filmař udělá hodně strašidelného a zubatého žraloka, tak ti zaútočil na hodně slabé místo a ty si vytvoříš hodně silný strach. Jo? A tenhle strach ti může jakoby dost ovlivňovat všechny tvoje rozhodnutí. Teď se naskytla příležitost surfovat a to. Ten žralok to všechno vytlačí, ty strachy, jo? Že vlastně ty. A to je obecně, jo? Prostě cokoliv, když chceš udělat a máš někde v sobě nějaký strach, který zaútočil na nějaké tvé slabé místo, tak je ten strach o to silnější. A je to paradoxní, jako jo, že 25 let, 26 ještě nemám, jo, to vlastně řík. A ty jako, já vlastně ještě jako nevím, co já jsem, jo. Prostě nejsem tím úplně přesvědčený, jo, nevím, co je to moje pravé já, jo, prostě nevidím přes všechny ty neosolené vaječiny, všechny ty žraloky v moři, jo, co prostě číhají na to, až se budou moc zakousnout doma stehna, jo. Ježišmarja, to je tak logické, já se tak vždycky bál, na táboře, já se tak vždycky bál z tesky odvahy, protože v té tmě jsem nic neviděl a viděl jsem předtím nějaký film, kde ze tmy útočili vlkodlaci, takže jsem čekal, ježiš, to byl jeden tábor a já jsem před ním viděl stupidní horor o vlkodlacích, ale prostě zaútočili moje slabé místo. Já nevím, jestli to má každý člověk slabé místo, ale moje slabé místo je prostě tma, neznámo, jo, oceán, prostě hlubiny. A do té tmy v lese mi někdo vložil vlkodlaky, do té tmy v oceánu mi někdo vložil žraloky. A kdo ví, jaké tmy ještě mám a co žině všechno tam mám vložené a ani o tom nevím. Ale jak se od tady těchto strachů osvobodit? No musíš si je, bro, uvědomit. Musíš si je uvědomit. Víš, kdo musí být? Tvým průvodcem musí být strach. Samotný strach musí být průvodcem. A ty si jenom musíš uvědomit, že aha, teď cítím strach. Protože jediná chvíle, kdy můžeš pracovat na pochopením svého strachu, je, když přijde strach a ty si ho uvědomíš a podíváš se s odstupem na tu situaci a začneš se ptát, jsou to vlkodlaci v lese? Jsou to žraloci v oceánu? Jsou to draci na nebi? A kolik jich tady je? A přesně v tu chvíli, kdy ty pocítíš ten strach, musíš být vědomý, odstoupit od té situace, aby si mohl začít vidět draky a mohl si je začít střílet. Tím, že prostě uděláš krok do neznáma. Kupředu k ním. V lese, v té tmě, na stezce odvahy, uděláš ten krok kupředu a nezůstaneš stát zastavený na místě. Že prostě se zařekneš, že tam půjdeš. Zařekneš se, že tam půjdeš. Přesně v těchto situacích musíš udělat to, čeho se bojíš, ale zároveň to, co cítíš uvnitř. Protože rozhodně, to si může být člověk jist, že to bude v oddělení bojím se toho. Ale ty tam musíš jít, člověk se musí do toho lesa přes ty vlkodlaky. Ale člověk musí je vidět. Když už tady jsou, tak musím vidět ty vlkodlaky, abych věděl, že tady jsou, abych mohl je tou tyčkou, co mám v ruce, mlátit, až se ke mně jenom přiblíží. Já prostě musím mít to rožnutí v tom pokoji, kde strach symbolizuje bordel, já mám strach, kolik ho tam je, vidím, kolik ho strašně moc je, tam bude, možná to přeháním, ale pak rožnu a uvidím, ty pičo, to je bordel. No ale uklidíme tady.
A to, jak dlouho máš rožnuto v tu chvíli, jo, že vidíš, že se to děje, to záleží na tom, že můžeš uklízet, protože pod mě uklízet nemůžeš. Ty si to musíš uvědomit, když přijde ten strach a když přijde, tak na něho zautočíš. To je ono. A můžu jenom potvrdit, že jsi surfař, protože zaprvé je zajímavé, že zrovna dneska jsme oba dva uvažovali o moři, uvažovali o žralocích, protože jsem v takovém svém přemýšlení se dostal na téma, že existují strachy, které chápu, jako jsou víceméně logičtější než ostatní, což je, protože když si třeba vezmu, že strach ze žraloků je na stupnici od 0 do 10 na určité úrovni, kterou splňuje i strach z komárů. Jako ono je dobrý bát se žraloků, oni jsou nebezpeční, ale bát se stejně žraloků, jako se bát komáru je kolik energie dáváš pryč, když se bojíš komárů? Se máš bát žraloků, ti jsou fakt nebezpeční. A tady jeden komár a ty se ho tak strašně bojíš. A musíš furt nacházet větší a větší zvířátka, kterých se stojí za to bát víc a víc a víc. A tam se rozhodovat, jestli má cenu podstoupit to riziko a udělat to, protože jsou mnohem menší zvířata, které můžeš nejdřív zabít a naučit ten svůj lovecký instinkt prostě naučit, jo, a když zabiješ králíka, tak můžeš užít na jezevce, když zabiješ jezevce, tak můžeš jít zabít tvé třeba srnku, když máš srnku, tak stroupneš na srnu, pak když máš srnu, stroupneš si na jelena, když víš jelena, tak můžeš na grizzlyho, Jo, ale ten skill nahrát. žralok je to dost těžký, to je vrcholný predátor, tam v oceánu už není nic víc, čeho by ses mohl bát, než je žralok. No, tam se. To je tvůj cíl. Když porazíš žraloka bílého, nejdokonalejšího, někoho stvořeného k tomu se ho bát. K tomu samotnému ďáblu všech strachů. Když porazíš bílého žraloka, tak si vítěz. A už není čeho se bát. Ale samozřejmě nemůžeš skočit do boje, že přeskočím tady ty základní fáze. Strachové, já si myslím, že už takovýho zajíce zvládnu. Dostanu tak na prdel od zajíce, že už neuvidím. Ale co? A teď to pojďme celé vyvrátit, jo? Co když žralok bílý není stvořený k tomu, aby se ho někdo bál? Co když to něco, co si lidé nějak interpretovali? Co když by se člověk... Co kdyby bylo dáno, že Ježíš nejhrozivější vzezření je štěňátko. Štěňátko labradora. Představ si to, že Ježíš, ty teďka vidíš štěňátko a můžeš se jít, to je takové štěňátečko, to je krása. Jo? A co když tohle štěňátečko by byl v jiném paralelním světě a vesmíru, by to lidé považovali za žraloka a neskutečně by se toho báli a utíkali by před tím a žraloky by si chovali v náručí a ňuňali je a přišlo by jim to normální, jo? A teď my bychom přišli a zbláznil si tady mazlíš se žralokem. Ty tady nesolíš vaječinu? Jo, ale to může klidně být pravda tady tohle, jo? Že podle mě zase tohle, tady ta pyramida té nebezpečnosti je něco, co prostě bylo stanoveno a je to nějaké dogma, které všichni přijali a teď se řeklo, hej, pojďme si teď všichni bát žraloků. Ale co když ten žralok ve své podstatě je jakoby dobrý tvor a užitečný? Já věřím, že každý tvor v přírodě má nějaké své místo a tak jako každý člověk má nějaké to své poslání a ten cíl, o kterém jsme mluvili, tak určitě ho má i žralok a určitě má i nějaký důvod. Jo? A pokud ty se ho bojíš, jako se bojíš rakoviny, tak ho přivoláváš. A pak ho začínáš vidět všude a všude, ve všem vidíš žraloka. Když se bojíš rakoviny, tak najednou zjišťuješ si věci o rakovině, zkoumáš rakovinu a začínáš ji vidět ve všem. A říkáš si, aha, tak tohle způsobuje rakovinu, tohle. A ty řekneš,
teď si řekneš, aha, takže je tady žralok tenhle, žralok takový, žralok bílý, žralok tenhle, no nejnebezpečnější je tenhle, no když potkáš žraloka, musíš zaručeně udělat tohle a ve všem si ho přivoláváš, prostě, jo. Takže dříve nebo později svého žraloka dostaneš, tak jako dříve nebo později dostaneš svou rakovinu, když z ní máš ten strach. Dámy a pánové, pro dnešek konec. Jsme rádi, že jste s námi trávili čas. Uvidíme se u další nahrávky. Di-du-du, di-du-du, di-du-du.